tak jsem u toho bioparku, jako prostě zoo, no, nějaký. A jdu se teda jako podívat, že to teda opravdu za nic nestojí, ale nevím, kudy se tam mám dostat, co oni tam mají všecko zahražené, asi se za to tak stydí, nebo já nevím. No ne, prostě, hele, tamhle mají video, no, tak dobrý, jdu se dívat na video, jo, tady, tamhle. Ukazujou, co je vevnitř, no, takže se na to teďka chvilku podívám a pak zase půjdu dál. No, tak takhle asi.